Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u závěrečného dílu Half-Life 2. A jsem zvědav, co se dneska bude dít. Dneska to bude hodně krutý, hodně drsný. Tu znám, tyjo. I'll take him from here. Tak jo. Don't struggle, it's no use. Until you're where he wants you, there's nothing you can do. Ne, že bych se na tebe nechtěl dívat, ale nejsou vidět titulky. Je, jsem pořád v tom. Tak jo, no. Jaká bude taková kecací fáze, tak tam dám možná nějaký tlačítko na přeskočení, nebo tak. What I've seen is also beyond words, Breen. Genocide. Indescribable evil. Good God. Well, if it isn't Gordon Freeman at last. Jo, jsem to já. What's this? I'll put it over there. You have my gratitude, Doctor. First you lead me straight to the doorstep of my oldest friend, and then you deliver yourself? If I'd known you were going to come straight up to my office, I wouldn't have bothered hunting you in the first place. Having both of you in my keeping ensures I can dictate the terms of any bargain I care to make with a Kombat. Dr. Breen. Huh. Wallace. Yes, Judith, what is it? The bargain we should be making is for Eli's life so he can continue his research. Thanks to you, we have everything we need in that regard. You're more than qualified to finish his research yourself. What neither you nor I can do is convince that rabble in the streets to give up their senseless struggle. Yet Eli refuses to speak the words that would save them all. Save them? For what? Eli, if you won't do the right thing for the good of all people, maybe you'll do it for one of them. Hey, rodinné setkání. Dad. Gordon? God damn you, Breen, you let her go. That's all up to you, my old friend. Will you let your stubborn short-sightedness doom the entire species, or will you give your child the chance your mother never had? Ooh. How dare you even mention her? Alex, my dear, you have your mother's eyes, but your father's stubborn nature. You haven't seen a bit of it yet. Mm. Really? Well, let's see how well it serves you on the far side of a combine portal. Go ahead, Breen. If that's the worst you can do, send us both through your portal. Oh, it's hardly the worst. But you might find that hard to believe once you get there. It isn't necessary. I agree. It's a total waste. Fortunately, the Resistance has shown it is willing to accept a new leader. And this one has proven to be a fine pawn for those who control him. No! Don't listen to him, Gordon. How about it, Judge Freeman? Co když ho chci poslouchat? Did you realize your contract was open to the highest bidder? Gordon would never make any kind of deal with you. I understand if you wish to discuss this in front of your friends. I'll send them on their way and then we can talk openly. Don't struggle, honey. Co to máš? I'm so sorry. Co to máš? Otvírátko. Judith? What do you think you're doing? We're doing what I could never do alone. We're stopping you. Da da da. Guards, get in here. They know you betrayed them. They'll turn on you. Judith, Dr. Mossman, please. I'm sorry, Wallace. You're all out of time. Don't. Hurry. No jo, pusť mě ven, konečně. Hej, nech to, to je moje, to. Vrať to. To je blbec. Je, pojďte za ním. There's no time, Alex. He's on his way to the portal. You'll need this. Jo, pojď. Dělej. Look after my father. Musíme ho zastavit. Don't you worry. Dad, I'm not saying goodbye. Never. Pojď, jdem. Come on, Gordon. Jdem, lidi čekají. Let's go. Tak, otvírej.
Jo, ne, otvírejte výtah, aha, dobrý. We haven't known each other very long, but I know you didn't have to do this. I had to rescue my father, but you... Well, thanks for coming after me. Třeba jsem nepřišel za tebou. Hey, listen. That's him. Mhm. Fuj, on se baví s nějakou obludkou. Pust mě. Nechal tu moje gravity gun. Ukazoval nějaké neslušné gesto, nebo tak? Nebo se mi to jenom zdálo? Asi ne. Tak, máme nabitý oblek. Se bude hodit, určitě. Oh my god. This is the Citadel's dark fusion reactor. It powers their tunneling entanglement device. We'll never have a chance like this again. We've got to stop Dr. Breen. No, tak proto taky něco udělej, ne? To nebudu zas dělat všechno sám. Looks like he's turned over control to the other side. You'll have to go into the core and do what you can. Get in the elevator and I'll let you in. Oh, tak to pěkně děkuju, zase zůstane všechno na mě, no. Bezva. Super. Jej, skáču radostí. Budu. Pozdě. Sakrište. Ta-da-da. Tady nemají výtahovou muziku. kudy? Tudy? Cesta? Dr. Freeman, there he is. Jo. Dr. Freeman, you really shouldn't be out there. At the moment of synapse, as I teleport, this chamber will be bathed in deadly particles that have yet to be named by human science. Perhaps when I have the leisure to do the work myself, I'll name one of them after you. That way you won't be completely forgotten. When the singularity collapses, I will be far away from here, in another universe as a matter of fact. You, on the other hand, will be destroyed in every way it is possible to be destroyed, and even in some which are essentially impossible. To zní krásně. Se máme opravdu na co těšit? Jo, tady, aha. Nyní. Jdi pryč. Tak jo, tak to tady budeme muset trošku nějak proběhnout. Kde jsou kombajni? Tady jsou kombajni. Pryč. Tyjo, teď jsem do toho málo vběhl. A nevšiml jsem si, že je tam ještě jedna koule. Já jsem do toho vběhl. Tak nic. To se nezdařilo. Nahrává se. Jožmarja, to musím znovu tady tohle. Jo. Combine Soldiers. Tady máte kolegu. Ne? Tak ne. Pojď. Pojď. Nebraň se tomu. Tak. A teďka pokud možno do toho nevběhnout. Piu. A jdeme dál. Jdou po mně. Nevím kdo... tam jsou nahoře nějací. Kdybychom mohli se pokusit střelit. Pojď dolů. Wow, granát. To by nám mohlo i ublížit. To já bych zase neskočil moc, to by mohlo být nepříjemné. Kam tady? Tady. Tady na toto asi, že? Počkej, už jsem tam skoro byl. Nemůžeš chvilku počkat. Tak, quick saveneme, radši. Protože, jak znám svoje jumping skills,
tak to tady skončí asi špatně. Tady se nabijeme, super. A kudy? Tudy? Na tohle? OK. Po mně někdo střílí pořád, já nevím kdo a nevím kde. Tak tady tyhle vás vidím, že po mně střílíte. Tak, tady? Nahoru? Jo, jsem tady, neboj. Jako myslíš třeba záchranu lidstva, nebo tak? Ují. Oh, co se děje? Portál se otvírá. A co je v portálu? Ují, tekan chip. Oh, já teď nevidím. Co se stalo právě teď? Já jsem tak nějak jakože instantně umřel. Cože? Ne, to si děláte srandu, ty. To budu muset projet celý znova. OK. Tak to rychle proběhneme a pak si to tam musíme uložit nahoře. A vy po mně nestřílejte pořád. Tady. Pojď, umři. Tak, všichni mrtví, jo, dobrý. Teď jsem to nestihl. Jo, jsem, už jsem to říkal jednou. Jo, mám takový malý déjà vu. Tak, tady to quicksaveneme. A jdeme do nich. Portál se otevírá. Tak si vezmeme tady hned kouly. A začneme střílet, jo. Pojď, můžeme se střelit, jo, hned. Wow. Nepřehánějte to, kluci. Jak to mám se střelit, jo? Jsem se spadl dolů. To není dobrý. Tak, to bude to. Tady si užijeme ještě spoustu zábavy, to vidím. Oh my god. Tak jo, pojď. Musíme vychytat tu správnou chvíli. Pojď. Trefil jsem něco? Nevím, asi ne. A hlavně tady si musím dávat pozor, protože tady je docela taková vratka římsa. Co je? Kouli chci. Tak. A já to vždycky rozbiju tady o ten sloup. A zásah, super. Tak jedné gunshipky jsme se zbavili, teď ještě tu druhou. Pojď. Jo, zůstaň chvilku na místě taky. Kouli. No, pojď. Pojď. Umři. Jo, stůj na místě. Bacha na římsu. A na římsu si musím dávat bacha já, ne ty. Jo, já se netrefím prostě. Jo, já jsem se trefil. Dobře já. A co včil? Co se děje? Jo, on je v té kouli, že? Tam bublá. A co se bude dít? Co mám dělat? Bum. ale to asi nechceme. Co se děje? Co mám dělat? Já bych ti to nějak jako rozbil, že jo? Ale jak? Tam je nějaký zelený, co si nějaký štít nebo co? Jo, teď? O, teď už můžu. Jo, hej. Já vím přesně, co dělám. Snažím se ti to tady rozbít. Ne, nikam nejde. Wow, to jsem nechtěl, ale taky to funguje zřejmě. Tak, všechno ti to zlikviduju. Pojď, poslední kus. Zničil jsem to. Co? Kde ty jsi tu vzala? Dokázal jsem to. Jo. Wow, to padá.
time, Dr. Freeman? Přesně tak. Oh, G-Man. Na tebe jsem čekal. Time again. It seems as if you only just arrived. You've done a great deal in a small time span. You've done so well, in fact, that I've received some interesting offers for your services. Ordinarily, I wouldn't contemplate them, but these are extraordinary times. Rather than offer you the illusion of free choice, I will take the liberty of choosing for you. If and when your time comes round again. Pro změnu, že? I do apologize for what must seem to you an arbitrary imposition, Dr. Freeman. I trust it will all make sense to you in the course of... Well, I'm really not at liberty to say. In the meantime, this is where I get off. A tak končí naše komédie. No, tak máme tady konec Half-Life 2. Jsem rád, že jste si na tuto sérii našli čas. Děkuji všem, kteří tuto sérii v průběhu podporovali, takže se koukali na videa, lajkovali videa a díky nim doběhla tato série až do konce. Takže mějte se krásně a uvidíme se příště zase u nějaké jiné série. Ahoj!